Pustí nikoho. Fajt! Začni rovno. Začni, ty máš začni. Ruce na se. A je ono, pod. Na se ruce, Adriane. Tak, uvolni se a půjde na hlavu. Uvolni se, pojď, pojď. Začínej, začínej. Louky chvídám. Dobře, hezky, hezky, okolo, pěkný. Louky! Dělej, kvůli si ruce na hoře. Nelestám tu hlavou. Zaboxuj, zaboxuj. Raz, dva, kop, jednoduše. No, dělej, kopy. Aha. Už se stejná práce, to vyměry, hoře, není oči. Kde kop? Nelegálně, hoře, kop, pojď. Yeah!
prvý slevec, viděli jste sami. Verdický CKO, technik lakou a vítězí borec v rohu. Červen! Ejkalem Michael Kuneš! Ale potlesky pro hosta obrán Kulišták! A dámy z Goldfingers, co dávají ceny.